Exkluzivní záběr na Pražáka. Pražák se vrátil. Přesně, natoč Pražáka. Nevrátil, on tam nikdy nebyl dřív. Minulý rok. Ale už trénuju. Ale jak si šahá na krk, pořád ho bolí, je to vidět. Stále nerozdejchal těžký základ. Ale se protahuje. Kam nás super přesně. Ne, já jsem potřebuji soustředit na západ. Ty máš i ten? Když si to nedopadne dneska. Ale já super třesu, vidíš to? To musí dopadnout. Ten stelařický třek. A to byl dobrý záběr. To je pravda. To bude jen takový to. Někdo hrozně dostane, nejspíš to bude my, ale někdo hrozně dostane. A tady už jde. Tady už jde, tady už jde, tady už jde. Honci! Honci! Já se šetřím na vás, vole. Až půjde Flechinger, tak půjdu já. To jsou úplně předzápasový momenty. Kámo, je vidět, jak doby má nový kopačky, že jo? A už ho tady máme. Hej, zase. Nevím, proč máme přátelství s moje jednoho hráče víc. Pražák! Natočíme soupeře. Proč nepískají Havlík? Tady z nich. Tady vypadá jak Landis. Který vypadá jak Tady v těch kalhotách a pantoflích vypadá jak Landis. Který? A oni mají rozhodně. Aha, už. To je jasný. A už je na to, už je na to. Pořád hodně mu neříkám opičák. Opičák, proč ne? A můžeš dělat. To taky budem dělat. Já to budu dělat, až dá gól, takže vůbec. No, takže dobrý. Nepřijde to, bohužel. Hej hoši, až teda, jestli Doby dá gól, tak všichni začnete dělat opičí stupy. Ale už je na to, už je na to. Já běhy nehrajem. Běhy tady není, ne? Kámo, do píči, já se ale úplně My přesně. máme jenom jednoho náhradního hráče. Jo. Je tady jenom Honz. Minimálně. Bobeš to vyhrál. Já jsem připraven tam skočit, to je v pohodě. Jasně. Je to tam! To je nádherná rozehra. Teď co... Ale píkaj si. Jo, je vidět, je tam Pražák, prostě už to jde líp výrazně. Pojď ty. A? Hezky. To nebylo špatný. Ještě to nestratili. Přesně. Už se hraje více jak 10 sekund. Už máme 100% držení míče. Přesně. Ne, on se chvilku dotknul. Tak to není. Já, to byl faul určitě. Já viděl, jak divně hejbal nohou. Já to jsou trapáci. To bylo hrozně do prdele, ale je vidět, že Pražák to minule nehrál. Dobrý, pojď! Kámo, jestli musíte zandat jak Kuba minule. Počkej, on tam je i Drahoš. Ne? Dobrý, pojď! On mu tam vběhl, když měl míč, kámo, to je úplně vůbec nic takovýho. Zapni ho do kolene. Hej, on má Messi tričko. On má Messiho dres. On to ukradl. Tenhle, ten modrej, ten s tím zeleným, on to není moc vidět, ale má Messi dres. To je ale úplně fake, že jo? Hej, co to je vůbec za třídu? Já neznám nikoho tam odsaď. Dobrý! Je to na správné polovině. Tomáš tam byl. Ale dobrý, hele, jsou docela blízko, mají... To nebylo špatný. To bylo hezký. Pojď, Martine! Jo! Znova vypol! On se ho nebojí. To zase
Radí si to ládí, já jsem naběhl do něj. Bobby chce krev! Hezký, máme roh! Doby, dělej za to 4 brány. Kámo, to tam jde rovnou na moc. Kámo, já se třesu jak svině. Hej, Mivka, běž tam! A bum! A bum! Jak Mivka, to bude remíza. Nebude, daj gola. No, dělej! Dobrý! Ale těsně vedle. Ta branka je špatně položená prostě. Skvělý to. Kámo, tohle třeba nejvíc rozklepaný video, co jsem viděl. Ale čum, já jdu úplně takhle. Pojď, Renke. A to prostě nemáme nový text od Pavla. Pojď! No jasný. Dobrý. No a pojď. Jak se obechnává. Ale doby ho tam jde. No, tam. Easy. To je skoro roh. Skoro rok, ale out. No tak ono to je jedno. Ne, to je důležitý. Musíš používat správnou terminologii. Třeba penalta bych řekl. No tak to nebyla ona, hele. Jo, to je hráč. Zlomil nohu skoro. A teď ho tam naplátil. Kámo, musí hrát trošku agresivně, ne? Má to být nějakou žlutou. Ne, ale to by to hraje rovnou na vyloučení, nehraje na žlutou. No. Pojď! Kdo by dal? Opičák. Kámo, v opici nečekali prostě. Bobby. Jo. Jo. Kámo, jenom tak o 2 metry mýma. Ne, protože slyšet Pavel, já slyšet to, jak jsem prdeli tam. Ajaj. Kámo, neřveme dost nahlas prostě, slyšel jsem Pavla. My jsme ještě nikdy nevyhráli. Ne. My jsme dali 2 góly za celou dobu, co hrál ten futsal. A to bylo 2-2 remíze. Ne, dali jsme 1-1 a 1-1, byly 2 remízy, ne? No, byly 3 remízy, myslím, ne? No, jakože byla i 1-0-0. No, 2-0-0 a 1-2. Jo? Vole, jestli nám dají gól, kámo, tak já si teď nějak půjdu vyřídit. Já nevím, teď by měli betonovat. A to jim šlo minulý rok. No právě. Ještě! Neboj se ho! Hezký! Jo, Pražák! Neboj to. Ještě vole mezi nohama! Dobrý, Bobby, jo! Jasně! Jasně! Ty vole! Škoda! Musíte na něj někdo. Já ti tak jako něco dohám. Ne! Dobrý! Pavel! Jo! Ty pojď, běž! A dělej!
Hezky, jak mu dal. Co za... Ale máme my. To bylo nejmíň na červeno. Ale tohle taky uznávám. To je na střelu, ne? Až do brány! A střílej! Ty vole. A dobrý, Martin hlídá. To má doby z toho přetančení, tohle na Úplně za nic. Ale nevadí, stane se. Musíme jim dát trošku šanci. Jo, šanci ne, naději. Pocit, že jako mají šanci, tak. Dobrý, doby zastavuje. Tak ne, dost. Dobrý. Pryč! Co je? Co? Dobrý, samozřejmě, oni faulujou pořád. Klasika! Ale jak doby jako fauluje, tak se to nepíská, ale když doby fauluje. Právě se to píská vždycky, i když doby nefauluje, tak se to píská. Vidím se, když oni faulují nás, že jo, tak minimálně, tam maximálně v půlce případů. Kámo, už máme stejně gólu jako minulý. To je zázrak tohle. Kámo, úplně sám, jak tam byl. To musí bránit. Pavle! Kámo, ne. Dobrý. A vidíš, vyhráváme. To nevěřím normálně. Já taky ne. To je zázrak. Ne. Odkud mi to do prdele? Ne, asi. Nevím, co vždycky pohodlám, má tak třeba. No, Střílej odsaď prostě. Martin ví. No ne, ještě je hodně času. Jasně, Peters! Dobrý, máme rok. Pojď, to je další gól, to je jasný, kámo, teď to tam letí. Rovnou z rohu. Prostě bobrankáři obličejí, ať to tam zahraje. Zajímavé jsou do prdele, ale ty kruhy tam nemají co dělat. Ale zase, oni tam nemají co vyčítat. Pražák bez boty. Petr? No a Honc! Hej, to se určitě nesmí. Jo! Hej, Plešinger. Hezky. Vůbec nevěděl! Pojď. Jasně! No! Hezky. Ne? Jo, dobrý. Ale poslední zápas by měl být proti nám. Jo! Honc, ne!
Tohle dostanete taky.